Takže zdravím všichni a vidíte pro dalšího dílu Tak Life, a lidi, mám pro nás velice špatnou zprávu. Jelikož jsem velice šikovný youtuber, tak už jsem nahrál asi 40 minut a místo toho, abych to dal uploadovat, tak jsem to dal smazat. Já vím, potles bych poprosil. O můj bože, já jsem tak strašně šikovný. Víte co, já se vždycky odčlením od ostatních youtuberů tou profesionalitou, kterou mám, jo. Tak krásně vždycky pokořením tou profesionalitou, a to vždycky je taková ta třešnička na dortě, kterou vždycky mám určitě. Ale já ani nevíte, jak jsem naštvaný, to bylo tolik. Normálně se tady narodilo další děcko, podívejte na něho, jmenuje se Duckina. Já nevím, jestli ta byla minule, ale mám pocit, že minule nebyla. A má takový jeden sexy pruh, je to unikát, bo stál asi 500 dolarů, ani nevíte, jak dlouho jsem na to šetřil, ale snažím se teďka vyplnit ty podmínky k tomu, aby mohla taky na tady samozřejmě závodit. Protože tenhle race je potřebný, aby si tady měl nula létání, což je to, co jsme minule se snažili tady tohle docílit, ale každopádně teďka budeme se ještě trošičku trénovat, protože Duckina není ještě dostatečně dobrá, ale má už 74 flying, což není vůbec zlý. No jo, podívejte na Duckinu, podívejte na ty její pohyby. O, to není žádný poďádej špek jako Bob, ta opravdu reálně co je svým životem udělala. No, protože jak každý den může být jako Duckina, potom by ten život byl tak strašně jednoduchý. Duckina se to všechno vydřela na rozdíl od Boba. Tam měla ten těžký život. Kdyby to má ten modrý pruh, nebo spíš ten světle modrý pruh na svém těle velice sexy. O, a zase jsem spadl. To vůbec ničemu nevadí, protože už mám 76 flying, takže teďka akorát jediná věc, kterou budu potřebovat, jestli se teda nemýlím, tak je teďka nechcípnout. Dobrá, tak to je dobrá práce, Baxi. I přesto, jak dlouho si tady tyhle podělaný mi nejde hrál, tak si schopený přesto to takhle podělat do začátku, to nevadí. Tady tohle je dobrá část, tohle je moje silná část, tady to vždycky dávám. Ale ještě abych to dořekl, tak taky na už má 76 flying. Mimochodem, jak jsem chtěl zmínit, tady asi 30krát do toho má i running, ale to má jenom nějaký 22. level, takže to ještě bude trochu vyexpit. Hrál jsem tohle strašně moc i mimo kameru, ještě vedle toho natáčení, který jsem dělal, protože dostat 76 flying není úplně prdel. Tady tahle tyhle minihry skoro nic nedávají, ale mě nabrat peníze taky nebo úplně prdel, protože tyhle minihry vůbec nic nedávají. A zaplatit za vajíčko, za podělaný vajíčko 500 dolarů není úplně nejlehčí. Ach jo, teďka budu muset šetřit peníze na steroidy. Taky na ještě není úplně nasteroidovaná. Ona je all natural. Jo, ona to prostě má v genech. Ona má ten skrytý talent, který Bob nikdy neměl. Oh shit, dobrá, tady tohle celkem easy, ježíš, bará, pro boha, co si myslíte, že jsem to já to podělal. Nic takového. Podívejte na to, všechno dávám úplně zleva, zprava, leva. Ohohoho, dobrý, ne, dělám si srandu samozřejmě všechno. Mám pod kontrolou, úplně všechno mám teďka pod kontrolou, vůbec se nemusím soustředit na tady tohle, můžu jak normálně s vámi se tady povídat, jak se vůbec dneska měli lidi povědět. Doufám, že jste se měli dneska skvěle, doufám, že jste měli nejkrásnější den svého života, jak vůbec ze škola, ne, dělám si prdel, promiňte, já jsem vám nechtěl vůbec nic říkat ze školy. Možná někteří z vás už chodíte do práce, jestli chodíte do práce, tak jaká byla vaše pracovní rutina, neměl bych asi nic říkat, já čekám, než mě někdo za mě za tohle hodně solidně bude nenávidět. Já se vám zavolám, vůbec nevím, co teďka říkat totiž, sakra 10 000, ohohoho. OK, dobrý, tohle stále dávám, mám to celé pod kontrolou, tak je můžeme pokračovat v další konverzaci, tak asi ne, 11 000, ale dal jsem hodně flying, 83 levelů máme teďka, což znamená, že můžeme jít zpátky na Grassland. O, ty vypadáš tak krásně, taková rastomilá kachtička, jak se vůbec jmenuješ? Nevím, jak se jmenuješ, ale vůbec mě to nezajímá, ale nejsi tak sexy jako Duckina. Duckina je nejvíc sexy kachna ze všech. Když tohle je tak jednoduchý. O, co tohle vůbec, proč tohle vůbec se tady snažím sakra, čiže podíří se zgore, to za ní nerozdělo. Tady tohle minima hra mě fakt jde, to si přiznám, že tady už tohle jsem fakt sakra hodně dobrý. Je pravda, že už jsem tady toho vyexpil tak strašně moc, že jestli bych nebyl dobrý, a kdybych se třeba teďka chcípnul, tak bych se musel zabít i v reálném životě, protože teprve mám jenom 7000, bože, prosím tě, ještě neumírej. Ještě chvilečku tady se mnou vydrž, OK, jenom chvilečku, jenom jednu a jednou palipidí chvilečku, 8000. O, to nevadí, to je celkem dost, počkat, what, mě to vůbec nepřibylo. Mě vůbec nepřibylo žádný XP, co to je sakra má být? No okej, to nevadí, taky je XP, aspoň tady tohle, wow, trochu lagy, jak tady tohle sakra budu potom hrát, what? Ale fakt tam mám delay, vy to vůbec nevidíte, já jenom zmáš úplně tlačítko, on čeká tak půl hodiny, než se to reálně otočí doprava. Okej, už tady začíná být trošku víc těch šutrů, nebudu vám kecat, ježišmarja, teďka hlavně to všechno drží všechno v pořádku, 3000 je celkem ještě v pohodě. Čekal jsem, že budeme na tom reálně hůř, ale zatím se nám daří, to zminul, ježišmarja, ty jsi tak špatný. Co ti na tohle mám sakra říct? O, další melon, jo, se mě snaží trefit, tak to je pěkně sakra. O, ne, tak no! OK, to vůbec ničemu nevadí. Dal jsem toho hodně. OK, tak jo, teďka tahle, to je ta nejlehčí část, kterou vždycky dávám na maximum. Tady jsem jenom měl nějak 7000 korun, jestli se nevím. A když o tom přemýšlím, tak možná ani to jste neviděli. Já jsem vyexpil i Boba trochu. Snažil jsem se pracovat tak nějak na vším, protože jak Duckina, tak Bob musí být daleko silnější na to, aby byli schopni dát ty další závody. Takže paní Duckinu teďka dáme asi nejspíš na nějaký 50. 60. level a potom půjdeme na ten vysněný závod, na který já jsem se tak strašně dlouho těšil. O, cože, já jsem tady hodil jako slamu 35. level, to je v pohodě. Tak jo, dáme si to ještě jednou a já se k vám vrátím, až jak bylo do spím Duckinu a zahraju tady tohle hru asi posty. OK, 49 levelů, já si myslím, že tady tohle bohatě stačí, takže teďka vyzkoušíme už ten závod, nebo víte co? Pojďte sem kachničky, počkej, jaká kachnička, Duckino, ty pojď sem. Tak, a ne, Bobe, ty nemáš právo dát nic. Všechno to bude jenom pro Duckinku.
OK, úplně všechno. Ty se jenom na ní můžeš z dálky dívat, jak se sype steroidem a máš absťák, co? Mně to úplně jasný. Kdyby si celou dobu nežela ty sračky, tak možná ten absťák ani nemáš. Tak pojď, jakýmko, dej si, musíš být. Hej, Bobe! Tak to ne. Kámo, tak to ne. Ty budeš tady pěkně vysan ve vzduchu vždycky, jak ona se to sežere. Tady to není jako kdyby tady nemůže jakýmkoliv způsobem určovat, koho tím nakrde, protože ten, kdo je blíž, tak to sežere a viděl jsi teďka Boba, jak se zase snažil. Nic takového. OK, dobrá, takže zkusíme teďka tady dát Dakinu, nemůžeme tady bohužel dát toho druhého. A hodně štěstí teda Dakino, ty jo, doufám, že to dáš. What? Tak on je úplně, ona je úplně mimo Dakina. Tak to ne. Kamo, já jsem tak... tak tohle je smutný. Tak tohle je extrémně smutný. Dakino, tohle mi nemůžeš udělat. Můj bože. OK, zkusíme tady dát další závod, tak schválně. Jestli tenhle závod se mě ještě povede. Tady by se mě to mohlo povést, protože to jsem si všiml. Tak jo, podívejte na něj. A ne, on je dohání, zakrapěš. Šu, rychle zpátky. Dobrý, a on teďka na ty skoky to dá. Dobrý, tak to je fajn, vyhrál jsem ještě $200. OK, takže musím porazit akorát toho bílýho a to je úplně všechno. Ten zbytek už jsem porazil. Ale ten turnament už můžu dát. Mám ho tam zkusit dát všude, tohohle týpka, ale to se bohužel nepovede. Tým Bob bude jenom čistě Bob, nikdo jiný tam nebude závodit. Jako, já mám takový špatný pocit, že mě dají na ten climbing, protože ten climbing mám fakt strašně slabý. Ale z druhou stranu, já mám třeba hodně silný ten running, takže tam bych mohl to trochu dotáhnout. A flying taky mám silnější než ostatní, když se na to díváte. Oh shit, že bych to nakonec dal, what? OK, to já beru. A ne, climbing, to nevadí, tam je potom swimming. Swimming mám strašně dobrý, plavání fakt umím skvěle. OK, a i létání tam typu, že bude, že? No jo, létání, tak to určitě nedají. To mě určitě nemají šance dát. To je úplně jednostranný. Počkat, a teď ještě zaper. Oh, kámo, tak to bylo krásný. Dobrá, takže poslední. Poslední závod ze všech, kdo z toho to vyhraje. Vyhraje to náš Bob, který vypadá jako kompletní. Ne, vypadá skvěle, vypadá to velice inteligentní jedině, co vzáš tou čepičkou. Wow, OK, tady tohle jako Bob je hodně, to je monstrum. Bob je opravdu reálně monstrum v tomhle. To musím uznat. Dobrá práce, Bobe, dal si to, posouváme se dál, oh shit, tak co je tady tohle. Tak co se teďka budeme se tady naučit? Asi nejspíš začnu učit prvního Boba, jo, to je výdrž. Wait, what? What the f? Jo, to je, what? Co mám teďka, prdele, co mám udělat? Asi se mám dostat co nejrychleji nahoru? Něco takového? Ale já asi jako nechápu, jak můžu to nějakým způsobem podělat? Jo, můžu to podělat, takhle to třeba můžu podělat. OK, tak to mě celkem překvapilo, to nevím jak úplně... Bobe, ne! Co tohle sakra bylo? Ježiš, já vždycky... OK, start and land I like this, jo, dobrý. OK, musím tady plnit asi nejspíš ty questy, typuju. Ježiš, tohle je hrozný. OK, tak. Počkej, já co musím teďka udělat? A jo, už to chápu, musím se otočit a potom přistát, tak to bude extra hard, tady tohle. Takhle, mám to! Jo. What? Ježiš, to je tak strašně troll tady tohle. Dobrý, nice, mám to, ne? Kamo, jak se jim tohle povedlo udělat? To je geniální. Musím uznat, že tady tohle, jako ty minihry jsou fakt brutálně promakaný. To se vůbec nedá porovnávat tím minulým Duck Lifeům. Ale já ještě teďka musím. Takže levý a pravý tlačítko. Takže moje podstata, nebo můj úkol je akorát přežít, nebo... What the f? Musím přes to skočit, jako já to chápu. What? Co dělá? A co je tady tohle sakra? Jump one. OK. Aha, tam jsou dírky. A já si musím na ty dírky dávat pozor. A co tam dělá ten shooter? Jo, ten shooter je zabugovaný. Ježišmarja, mě to úplně tady, celou dobu mě to úplně brutálně tady znervozňovalo. Ježišmarja, teďka jak jsem to přeskočil? OK, nepřeskočil jsem to. Tak to bylo extrémní. Mě nejvíc baví ta trampolína. Ta trampolína je fakt prdel. Tak já musím udělat 360. Jak to, ono je to těžký se dopadnout jako přímo takhle na to, jo, tak jo, tohle chápu, takhle a takhle, že? Yes! Dobrý, a co teď? Teďka se musím otočit jako kdyby tak, takhle a dopadnout takhle. Jak to, když jsem to dal? A jo, musím na druhým směrem se otočit, jasný. Dobrý, mám to! Kolik jsem přibylo? 6 levelů mě přibylo, jako je to celkem dobrý, ale některé části se mi ještě vůbec nedaří. OK, jak to musím teďka dát? Jo, je jasný, už to chápu. Ale XP 15 levelů, cože? Že já jsem neměl vůbec žádný body. Ono totiž lidi, ono to asi, ono to má celkem velkou hodnotu, co jsem takhle pochopil. A i ty body třeba od první a druhý minir, jako když to přeskočí jenom trošičku, to stačí přežít tady. Dobře, tak tohle jsem přiznám, že tohle jsem teda nečekal, že se stane. Ale třeba tady, když stačí jenom trošičku bodů nafarmit a potom už automaticky máte z toho strašně moc. Jo, tady tohle mě teďka tak brutálně jde.
O, ne, dobrý, tak, mám to, a co teďka, jo, musím dát 360, ježišmarja, ale to celkem divný, ale dobrý, otočil jsem to, cože, když jsem to dal, a jo, musím zezadu, jasný, tak to je easy, ježišmarja, to jste měli říct hned, OK, tak, a nedal jsem to bohužel, ale plus 9 levelů, a to jsem nedal žádný body ani u prvního, ani druhého. Jenom čistě z té trampolíny jsem dostal 9 levelů, to je šílený, tady nemůžu doprava ani doleva. Vložně celá tahle minihra. Jo, vpravo nahoře z mě to ukazuje, kam to dropuje, že já jsem takovej, wow! Je úplně jasný, že teďka všichni lidi tady budou mě psát do komentů. O můj bože, pak si ty to nevidíš tam nahoře, tu malou červenou věc, která mě nejspíš teďka... Maria, jak to teďka mám dát? Wow. Ok, dobrý, dávám to. Tak, jdeme opatrně. Oh, no tak, ale to nevadí. Už se konečně dostávám dál. Oh, dobrý, dal jsem ten čtvrtý jump, holy shit. A i ten pátý jump jsem dal, že? Tak jo, pojď. O, přímo do díry jsem to trefil. To nevím, jestli je úplně vin. OK, dal jsem to. No, co dalšího tady je? Tak, postavit se musím. Jo, takhle se musím postavit, jasný. Tady musím nakorát takhle. Počkej, co, když jsem to dal? No, už jsem se lekl, sakra. Tak jo, a tady se musím postavit, dobrý. To je jako, já už si troufám říct, že tady tohle celkem ovládám. OK, takhle, to je easy. Co dál musím tady udělat? Tak, OK. Ajajaj. Tohle se mi nějakýho důvodu nedaří teďka. Dobrý, už jsem to skočil. Tak jo, a tady musím teďka dát. Bohužel jsem to nestihl, ale to vůbec ničemu nevadí, protože 22 levelů? What? Lidi, já mám pocit, že opravdu to slovo vám říkám, že každou miniru jsem relativně dával a tady tohle absolutně vůbec neumím. Jak já opravdu tady vždycky chcípnu na začátku a i přesto mě to dá tolik levelů. Úplně tak brutálně rychle mě to XP, what the fuck? On, tak to ne, kamo, mě nebudeš zabíjet. Mě dneska nikdo nebude zabíjet. OK, dobrý, tady tohle celkem jako, je to dobrá minihra, akorát je, musíte hodně rychle reagovat na některé ty části. On se to nezdá, ale nemáte moc prostoru vedle toho, co kdy to dropuje. Hlavně mě zajímalo, proč tak strašně málo bodů je za to. Protože když se podíváte, mám teprve 19 bodů a jako otázka, kolik mě teďka tady tohle přidá. Opatrně. Mrý, mám to kam uhnout, když tak? Asi jo, že? Asi mám kam uhnout. Dobrý, držíme se. Já se teďka fakt brutálně soustředím, abych náhodou teďka cokoliv nepodělal, protože abych byl velice teďka smutný, kdyby se mi něco nedalo, můj bože. OK, já bych potřeboval, aby se to trochu pohlo. Jo, já potřebuji trochu víc času na reagování. OK, ne. O můj bože, dostanu se vůbec nahoru? Jo, dostanu. OK, dobrý. Já jsem zbytečně moc vysoko. A teďka kvůli tomu já nejspíš chcípnu, že jo? Mě to úplně jasný. OK, dochází mi tady i bloky mimochodem, na který můžu skákat, to nevím, jestli úplně příjemný. Bylo by fajn, kdybyste tady třeba něco postavili. No a co teď mám? What the? OK, dobře, já to beru, hele, oh shit. OK, tak to ne, bacha na to, ne, já nerad být lísovaný. Já rád být kachnička, která má ráda svůj život. What the fuck, kam jste teďka házali všechny ty bloky, kamo? Nezačínají padat ty bloky nějak moc rychle teďka, oh shit. Tak mě to hodně rychle jsem dalo. 67, mě by to zajímalo, schválně kolik levelů teďka z tohohle získáme, protože mě přijde, že jsem se dostal celkem daleko teďka. Prosím tě, jestli trefíš první díru, tak jsi fakt špatný. To ti říkám na rovinu, OK, Bobe? OK. OK, a pojď, teďka se pěkně odraž. OK, a teď znovu, pojď! Ajajaj, to nevadí vůbec ničemu, hele, Bobe, každý není dokonalý, OK, od toho se narodil ty. 13 levelů tentokrát, protože jsem tu trampolínu vůbec nedal, mám pocit, že ta trampolína dává nejvíc expu ze všeho. OK, tak jo, tyhle jumpy jsem celkem dal, si troufám říct, oh! OK, dobrá, další jump jsem taky dal, oh, přímo do té díry, to si děláte srandu, to je, ono začne být brutálně těžký od toho pátého jumpu, ta díra je tam fakt velká. Jestli nemáš level 50 jumping, tak tě nebudu, tak tě nedáme. Jo, ty nemáš minimálně level 50 jumping, už jsem se tě lekl. Ty vole, ale kámo, tak já jsem trochu v jiný lize teďka, nebudu vám kecat. Ježiš, kam vůbec zmizli? Co vůbec v té závodě se mnou, nebo jako, si, co tam pro boha děláte? Běžte radši zpátky závodit, ne? Dobrá, tak jo, dáme na tohle Boba, protože mně přijde, že Bob je opravdu monstrum. Oh, what the fuck, ten, co to tam je pro boha? Jo, jdete si něco koupit? Ne, nebo, what, co tohle? Ježiš, tak tohle je troll. Jo, tady musíte skákat. Jasný, jo, ale ježiš, já jsem fakt úplně mimo jejich ligu. Já jsem fakt doslova mimo jejich ligu. Jako Bob je fakt monstrozita, nasteroidovaná, já se to přiznám. Ale to nevadí, vyhrává, to je to důležitý. Jdeme si podívat tady na parníček, já bych ho dal úplně všude tentokrát. Schválně, jestli se něco nového tady podaří mu porazit. Team Bob, běžte do toho, ukážím co brato. Trochu se bojím, že nebude dostatečně rychlej, i když, OK, dobře, tak nic, beru to zpátky. Asi je dost, možná climbing, wow, tak tam ti lidi, já climbing mám fakt hodně slabý, to si přiznám, že ten nad tím jsem moc nemáknul, o ne, on nebyl první. OK, to nevadí, to je v pohodě, Bobe, to je v pohodě, to určitě dáš teďka, pojď, dobrý, ne, nelítejte, skákejte, tohle letání,
No, swimming, ten je taky hodně v pohodě, ten mám hodně vyrovnaný s těma. To mám první, tak jo, ještě teďka musím vyhrát jednu hru. Když tady toho budu mít první, tak už automaticky vyhrávám. Akorát teďka zase bude letání, že jo, ne, voda. Kam oni jsou rychlejší než já. Oni už fakt jako, oni už za ně nemám. Já už za ně bohužel nemám, to nevadí. No, to se stane, Bobe. Tak jo, prohrál jsem nakonec, jsem druhej. Takže jsem bohužel nic nového neunlocknul. Ach jo. No nic, Bobe, musíš víc, co to znamená. Co to víc steroidu? Uvědomuje si to, že jo. Sakrát, jenom zhrnu jeho levely, jo. 138 energie, 103 jumping, 130 swimming, 130 run. On má úplně všechno, úplně brutální. Dobrý, jediný, co si přiznám, že je špatný, je climbing. To prostě tam trochu pokulává, ale to ničemu nevadí, protože ten zbytek má tak extrémně silný. A okej, tak ukaž svoje síly, svoje schopnosti. Ježišmarja, okej, ale teďka létání, tady bych měl být silnější, jo. Všude jsem lepší. Všude jsem lepší. Tak jo, teďka tentokrát ve škole zase opět zpátky do školy. I když nevím, jestli tohle škola, to je spíš nějaká kancelář. Dobrý, pokračujeme dál. Tak jo, tady, když tady ještě budu první, čeho se možná trochu bojím, i když nemusím se vůbec bát, pro boha, podívejte na to. Toto já bylo hodně rychle rozhodnutý. Tak já mám pocit, že pokračujeme konečně do posledního levelu. Ježíš Maria, tohle bych já tomuhle neuvěřím. Ty, že bych dal i to poslední takhle? Je pravda, že předtím jsem měl. Ne, to mi nemůžete udělat, to ne. No tak Bobe, nebuď hovno, ne, poslední místo, takže jsem nakonec. Já jsem nakonec druhý! Okej, dobrá, tak jo, ještě poslední pokus. Půjdeme ještě předtím, než budu cokoliv jiného řešit, tak pojďme ještě trochu vytrénovat. Tady tohle já nesnáším, tady ty levely jdou tak strašně pomalu a je to úplně brutálně dlouhá minihra. Všechny minihry mě relativně baví, ale tady tahle, upřímně, to je jedna z těch nudnějších. Plus 13 levelů v climbingu, myslíte, že tohle bude stačit? Já budu doufat, že jo. Mně stačí, abych akorát neměl poslední místo. Já doslova jediný, co mi dělá problém, že jsem vždycky poslední, kdybych byl třeba předposlední. Že ty první dva zápasy nám na 100% na první místo, když se podíváte. To je úplně, rozhodný. Mně akorát stačí, aby poslední zápas jsem neměl tak tragický. Stále všichni, když se na to tak dívám, tak jsou trochu rychlejší než já v tom šplhání, ale ne o tolik. Ne o tolik, aby mě to mělo ovlivnit, to jestli vyhraju, sakra. To když já ani nevidím pomalu, jak jsou daleko ode mě. Tohle nemůžu prohrát, sakra. Prosím, poslední z nich. Myslím, že to oni úplně extrémně to tryhardí, no tak pojď, první swimming, no tak to je super. Dobrá, tady, oh, ty vole, oni jsou fakt extrémně rychlí. Oni jsou fakt, a to je strašně ten swimming, je to tak strašně krátký. Ale první jsem první, vyhrál jsem konečně. O můj bože, to bylo tak dlouho, ale bylo to na hraně, přiznám se, že možná bych příště to měl trochu víc tryhardit. Ok, každopádně tohle mě bude oficiálně, že takže díky moc, že se zdívali, jestli byste chtěli vidět poslední a finálový díl týhle, tak určitě lajkujte, nezapomeňte dát odběr, budu se to moc vážit, ale ještě jednou díky, že jste vydrželi a budu se na to vidět dalšího videa. To je zatím, čau!